Sedím na posteli a třesu se strachem. Dnes přichází, vím to. Jdou si pro mě. Nemůžu je zastavit, jejich moc. Vše, co můžu dělat, je zůstat tady a doufat, že mě nenajdou. Můžu utéct, ale to by jim jen stížilo mě najít. Sledovali by mě, kamkoliv bych šel. Když uteču, jen to zhorší. Co to bylo? Zvuk z přízemí. Přední dveře se pomalu otevřely. Kroky se potichu plížily přes parkety. To je ono. Přišli. Co můžu dělat? Můžu se pokoušet bránit, ale myslím si, že mi nedají šanci. Sáhnu do tmy a moje prsty se obtočí kolem předmětu vedle mě. Možná je tohle zastaví. Postavím se tak potichu, jak jen můžu. Blížím se dolů po schodech. Přední dveře jsou široce otevřené a vpouštějí dovnitř chladný noční vzduch. V obýváku vidím pohybující se stín. Jen jeden stín. Možná to bude snadnější, než jsem myslel. Vkročím do pokoje. Figura má tvar a velikost muže stojícího rad nad mrtvolami mých rodičů. Když zaslechne, jak jsem přišel, otočí se a beze slova na mě zírá. Okamžitě zvednu zbraň a zmáčknu spoušť. Hlasitý zvuk naplní dům. Muž tu na moment stojí předtím, než se skácí mrtvý k zemi. Nemyslím si, že byl jeden z nich. Jen se přišel podívat, co byly ty hlasité zvuky předtím. Kdyby byl jeden z nich, pravděpodobně by na sobě měl uniformu a řekl by, že jsem zatčen.